Mysteria čísla 7 nejsou tak banální, jako se zdá, proto jsem použil to otřepané slovo mysteria. Má tady svůj smysl. Ale začneme něčím právě tím banálním. Kdysi za vlády bolševiků jsme se ve škole učili na besídky různé básničky k 7. listopadu, to bylo výročí bolševické revoluce, které se říkalo vznešeně Velká říjnová socialistická revoluce. A vím, že jsem se musel na besídku naučit 3 sloky básničky, tak neuvěřitelně stupidní. A já jsem u toho celou neděli probrečel, ale za to se mi to vtisklo do paměti. Takže první sloka, rudě, rudě, dneska září, 7. v mém kalendáři. Tam, kde jindy tramvaj jela, vyhrává dnes kapela. To bylo tak blbý, že se mi to vtisklo do hlavy. Takovýhle věci si pamatuju celý život. Ale začneme něčím jiným. Nebudeme rozebírat, že máme 7 barev duhy, 7 tónů, to ví každý. Existuje i 7 základních kosmických těles, o kterých pojednává klasická astrologie. Každé má svou povahu a svého vládce, čili z řádu archandělů. Můžeme třeba jenom připomenout měsíc, čistota, vládce archanděl Gabriel a nejsilnější vliv Luny je v pondělí. Proto můžeme třeba v angličtině, v němčině u některých dní si odvodit ten vliv té planety, protože kdysi dávno se tyhle věci ještě znaly a proto třeba Montag, Zamstag nebo Sandy a pár dalších dní je podle názvu toho tělesa, který ten den vládne, který ho ovlivňuje. A pokud bychom se věnovali víc tomu působení těch jednotlivých planetárních archandělů, pak třeba i bezděčně zavnímáme, že každý den má trošičku jiný náladový zabarvení. Nejsnáš, co cítíme třeba u té neděle, není náhodou, že je zasvěcená slunci, čili archandělu Michaelovi. A je to ta sváteční nálada, i proto je v Bibli o 7 kosmických dní, o 7 dnech, kdy Bůh tvořil a 7. den odpočíval. Odtud je to krásně spirituálně odvozeno. Zaplať pánbu, že to takhle zůstalo, protože pokud si pamatuju, tak socialističtí plánovači se pokoušeli někdy v 70. 80. letech navrhnout, aby byl zrušený týdenní cyklus, ale aby byly 3 dekády, protože by se jim to lépe plánovalo. Zrovna tak od materialistických ekonomů vzešel návrh, aby Velikonoce nebyly závislí každý rok jinak na astrologických vlivech, ale aby měli svý pevný datum, čímž by úplně rozbourali právě to kouzlo a to duchovní manutí, který v době posvátných velikonočních dnů můžeme zavnímat. Naštěstí materialismus aspoň v něčem nepostoupil tak daleko, že by to prosadili, takže i ty Velikonoce opravdu mají každý den jinou duchovní náplň. Ale k té 7. jen tak
můžeme si osvěžit, že tedy pondělí archanděl Gabriel, luna, úterý archanděl Samael nebo Samiel, vládne Mars, středa archanděl Rafael, Venuše, čtvrtek archanděl Sachiel nebo taky Zetachiel, Jupiter a tak dál, pátek archanděl Anael, velice něžný archanděl, protože spadá pod Venuši, a sobota archanděl Kasiel, vládce Saturna, čili nirvánické úrovně. A ta neděle? Neděle zonták slunce, čili archanděl Michael a taky velký nebo silnější možnost vnímání Kristových sil. Každá ta planeta, která ovládá ten jednotlivý den v týdnu, má samozřejmě i svoje negativní síly. Třeba Mars, kromě těch dobrých, čili tvořivý mužství, odvaha bojovat za pravdu, tak v tom nižším aspektu je agrese, zvrácenost, sexuální násilí. Venuše v tom kladném aspektu je náboženství, duchovní láska, krása lásky mezi mužem a ženou. A v tom negativním je náboženská bigotnost, modlářství, sexuální zvrácenosti. Takhle by se dalo pokračovat, ale to nebudeme rozebírat. I lidský život je podle sedmiletí. Nejenže se fyzické buňky každých 7 let obměňují, takže je zajímavé to domyslet, když se na sebe kouknu, tak ty buňky, které tady vidím, ty jsou úplně jiné, než byly před 7 lety nebo kdekoliv. Čili kdybych se měl ztotožňovat pouze s fyzickým tělem, tak už to nejsem já, co jsem byl před 7 lety. Ale ta sedmiletí mají i mnohem hlubší význam a lze si o tom uvažovat i třeba u sebe. A můžeme si jenom připomenout, že od narození do 8. roku, čili prvních 7 let, se vyvíjí tělo fyzický. Pak od 8 do 14 tělo eterický, pak další 7 letí tělo astrální, od 21 do 28 let duše cítivá, pak duše rozumová, od 36 do 42 let duše vědomá a podobně. Existuje i 7 úrovní při našem spánku, přičemž samozřejmě se většinou potulujeme jen při té nejbližší úrovni měsíční a ta nejvyšší saturnská, nirvanická, ta je přístupná jen těm, kteří se k tomu během dne dokázali svým vývojem nějak aspoň trošičku dostat. Podle Tibetanů a i podle duchovní vědy existuje 7 kosmických dní. To znamená, že celý kosmos, veškerý stvoření vzniká. Všechno, co dneska popisujeme, je vývoj dnešního kosmického dne. Existuje mezi kosmickými dny takzvaná kosmická noc, čili pralaya,
kdy úplně všechno, veškerý vesmír zanikne a stahuje se to do latence, čili dá se to přirovnat jako k zrnku, ze kterého pak se třeba jednou vyvine celý strom nebo celá rostlina. Takže dnes jsme ve čtvrtém kosmickém dni a kdysi doktor Tomáš citoval nějakého autora, když jsme se ho ptali, jak si představit délku toho kosmického dne, tak říkal, kdyby byla hora z mramoru a jednou za 100 let jí obletěla vlaštovka a jednou šmrcla svým křídlem o tu horu, tak až by jí tím křídlem tak obrousila, že by z té mramorové hory nic nezbylo, tak dlouho trvá kosmický den. Čili jinak řečeno, je to našimi pojmy nepředstavitelný a i kdyby to někdo, dejme tomu, vyjádřil nějakým číslem, tak by tam byla asi nekonečná řada nul. V každém tom kosmickém dni se vyvíjela jedna ze složek, které v budoucnosti měly vytvořit člověka. Čili na starým, tak se tomu okultně říká starý Saturn, staré slunce, starý měsíc. A teď je Země jako čtvrtý kosmický den, čili na starém Saturnu se vytvářela hmota, na starém Slunci byla oživena eterickým tělem, na starém Měsíci vznikala cítivost, čili astralita, a dneska je nám přičleňováno já, a proto do tohoto kosmického dne se stoupil do jeho středu i sluneční Bůh Kristus, který vtělil člověku možnost bdělého prožívání Boha, čili jeho duchovní já. Říkám to jistě velice zjednodušeně, ale ono to asi jinak nejde. Máme i 7 vět Otčenáše, který právě poukazují na těch 7 složek člověka, čili tělo fyzický, tělo astrální, eterický, naše já, a pak zárodky těch 3 vyšších těl, ale to by bylo na samostatné další povídání. Od starých dávných kultur se ví, že člověk má 7 středisek, někdo tomu říká psychický střediska, podle sanskritu se jim říká čakry, nebo taky lotosy. A je to 7 středisek v našem jemnohmotném těle, kde jsou uloženy jednak naše latentní schopnosti, ale i naše nánosy nedobrých vlastností, které je třeba proměňovat. Čili sanskrit tomu říká od spoda Muladhara, Svadhisthana, břišní je Manipura, srdeční je Anahata, krční Vishuddhi, čelní Ajna a temeno hlavy Sahasrara. Tam dosahuje třeba jogín nebo i křesťanský mystik toho splynutí, někdo tomu říká mystická svatba, čili splynutí duše s Kristem. Popsala to nejen tibetská nebo egyptská kultura, ale třeba i svatá Terezie, která, aby
to nebylo zprofanovaný nebo církví stíhaný, tak napsala knihu Hrad Nitra a mluví o 7 mystických hradech. Ale ty její popisy, aniž by znala cokoliv z těch starých kultur, tak naprosto odpovídají právě těm 7 lotosům nebo čakrám. Takže je to objektivně existující v tom lidském jemnohmotném těle, aniž bychom o tom museli vědět. Na rozdíl od některých jogínů si nemyslím, že by bylo nutné o tom vědět a nějak cíleně v tom pracovat. Je to samozřejmě dobrý, ale ty čakry produchovňujeme, zlepšujeme čímkoliv dobrým. Čili řeknu-li dobrý, láskyplný slovo, zduchovňuji tím řečovou čakru, když udy. Myslím-li láskyplně, zkvalitňuji tím čelní čakru. Zrovna tak všechny ty ostatní. Čili cokoliv krásného v hudbě, ve vztazích, v umění, v pohledech na přírodu, cokoliv krásného vnímáme, tak tím už pročistujeme, prozařujeme těch 7 našich čaker. Existuje na to poukaz i v Bibli. Co jiného by byl, než to by byl Jakobův žebřík. A k tomu taky existují mystické výklady, co znamená Jakobův žebřík, čili jednodušeně řečeno 7 lotosů. Kdysi jsme měli semináře v kobylském kostele u Jakobova žebříku. Byl tam, umožňoval nám to můj přítel farář Mirek Erdinger a ten s údivem potom vyslech, když jsem mu říkal, co to je vlastně Jakobův žebřík, jaká je to symbolika a v jakém kostele vlastně tedy bydlí. Takže jsme se tomu pak zasmáli, že bezděčně je tam poukaz na úžasný mysterium. Krásně si uvědomit, že existuje 7 hvězd plejád. To bylo od jak živa posvátný souhvězdí. I když staří Řekové, nevím, jestli vnímali to číslo 7, tak když stanovovali velký vůz i malý vůz, tak si všimněme, že oba ty vozy mají po 7 hvězdách. Možná, že Řekové to už znali a proto na mapě hvězdní oblohy to takhle rozeznali. I když u toho velkého vozu existuje jedna zajímavost, prostřední hvězda voje velkého vozu se nám jeví sice jako hvězda, ale je to dvojhvězda, Alkor a Mizar. Jsou to 2 hvězdy, které navzájem obíhají okolo sebe a pak ještě každá z nich má svou maličkou hvězdičku, která obíhá kolem nich. Takže je to vlastně 4 hvězda. My můžeme, kdo má dobrý zrak, opravdu vidět v tom zlomu velkého voje, že tam jsou 2 hvězdy. V Egyptě kdysi dávno zkoušeli kvalitu zraku, protože tam není tak, když je to u rovníku, není tam taková temnota v noci, takže ta druhá hvězda u Alkoru a Mizara tam byla skoro neviditelná a kdo ji viděl a kdo popsal, kterým směrem jsou ty 2, tak měl největší zrak, i když to pro nás už není tak podstatný. A zase pokročíme v té 7.
Všimli jste si hezký věci, že máme jako Čechy, Česká republika, 7 hraničních hor, Krkonoše, Jizerský hory, Orlický hory, Jeseníky, Beskydy, Šumava a Krušní hory. Je to třeba náhoda, ale je to, milí se tím zabývat, protože některá země nemá vůbec žádné hory, nebo jenom jedny, třeba Alpy, Apeniny, Olymp. Řecko má pouze Olymp. Takže i v tom máme úžasné národní bohatství, které nám bylo dané do vinku. A v tom negativním existuje taky 7 smrtelných hříchů. Protože si je nepamatuju, tak jsem si je napsal: pýcha, závist, smilstvo, hněv, obžerství, nenávist a lenost. A když pokročíme jinam, tak máme Sněhurku a 7 trpaslíků, 7 krkavců v pohádkách, pohádka o 7 havranech, ale třeba i 7 dílů světa. Ale zvláštní a zajímavé číslo dobra podle Bible je 777, 3 sedmičky, tak jako číslo zla jsou 3 šestky. Zajímavý. Masaryk se narodil 7. zemřel 14. a byl pochován 21. Jako kdyby si to objednal. Paní Maria Grindlerová mi dopsala hezký postřeh, že Václav Havel byl náš 7. poválečný prezident. Beneš, Gottwald, Zápotocký, Novotný, Svoboda, Husák a 7. byl Havel. On jako režisér si to a dramatik, jako kdyby si to snad i tohleto osudově objednal. I když to už jen tak fantazíruju. Když bychom vzali mapu Moravy a udělali bychom tam, protěli bychom uhlopříčně její 4 rohy, tak přesně uprostřed Moravy leží městečko Boskovice a okolo nich je 7 kopců. I Boskovice mají ve svém znaku hřebence 7 hroty. A je tu zajímavá ještě další věc, která se mi kdysi stala. K Boskovicům mám takový srdeční vztah a před mnoha a mnoha lety jsem tam na jednom posvátném kopci nad Boskovicema chtěl vsadit lípu. Řekl jsem o tom jednomu příteli, který je tam odsaď, a tenhle můj nápad realizoval, protože nad Boskovicema je posvátné místo, kterému se odedávna říkalo Panina Louka, a je tam kříž. A lípa je posvátný slovanský a český strom. Je zajímavý, že lípa má tvar srdce a zrovna tak i lísteček lípy. Tomu říkal Steiner zákon metamorfózy, že v přírodě některý strom má ten samý tvar jako jeho list. I třeba jehličnany, když vezmeme kousek větvičky rozvětvený, tak má zrovna takový tvar jako celý strom a podobně. Čili lípa má tvar srdce a zrovna tak lísteček lípy.
A teď trochu odbočím. Podle některých duchovních zdrojů, včetně třeba badatele Prokofjeva, Steinera předtím a podobně, jednou po dlouhých věcích se slovanská idea zbratření lidstva přenese do budoucí Ameriky, která by měla být potom nositelem těchto vlivů, toho prosrdečnění, té lidské soudržnosti a lásky. Udělal jsem jenom takovou, pro někoho je to nesmysl, pro mě to mělo určitou duchovní symboliku, totiž list z toho stromu z lípy nad těma boskovicema, jehož vsazení jsem někdy před 45 lety inicioval, byl utržený, nechal jsem ho pečlivě zalaminovat a své kamarádce Šárce Procházkovi z americké Georgie jsem ten lipový list poslal, aby ho symbolicky zakopala do půdy Ameriky jako takový symbolický poukaz na americkou budoucnost, do který se jednou ten symbol srdce, symbol lípy po dlouhých a dlouhých dobách má přenést. Takže v Americe existuje pod povrchem zakopaný, zalaminovaný list lípy z Moravy jako určitý poukaz. Ještě k tomu jsem přidal takovou soustavu spirituálních značek, sigen, který mají určitou duchovní symboliku a sílu. To taky bylo zalaminované, takže to tam ona paní, je to Češka, která žije trvale v Americe a která mě jakousi náhodou kdysi oslovila. Nikdy jsme se nesetkali a už v kontaktu nejsme, ale patrně ten kontakt byl, aspoň si to myslím, věřím tomu, vyvolaný odkud si z neznáma, aby posloužila jako nástroj, aby ten symbol lípy byl přenesený do Ameriky. Ale to už jsme zase trošku odbočili od té sedmičky. Ještě se k ní vrátím. Ona to tam zakopala 12.9.2020. Pokud uděláme sumární součet toho data, tak opět dá sedmičku, což je taky krásný. Sedm vět Otčenáše, jistě ho všichni známe. A správnou meditací lze dosáhnout všech stupňů od prostého mravního povzbuzení až k nejvyšším schopnostem jasného zření. A to už bychom asi byli někde jinde, ale ještě si můžeme uvědomit, že člověk je dvojí podstaty. První obsahuje ty čtyři základní části, tělo fyzický, astrální, eterický a já. A tyto čtyři složky jsou smrtelné, po smrti postupně zanikají. A ta další trojice, tělo, čili druhá podstata, je nesmrtelná, obsahuje tři složky, které jsou rozvíjeny vyšším neboli božským já. To je manas, pak buddhy, pak atman. Buddhy je životní duch, jinak řečeno, atman je duchovní člověk. To je vrchol vývoje člověka.
čili manasu dosáhneme povahovým zčistěním, s krystalizací, ovládnutím svoje astrality. Buddhy dosáhneme proměnou těla eterického a atmana vyvineme jednou proměněním těla fyzického. Tuto proměnu plně vykonal jeden jediný člověk na světě, který dokončil zemskou evoluci a jehož jméno je Ježíš Kristus. Čili vyšší bytost člověka, jeho věčná podstata se v budoucnu bude stále rozvíjet o něch tří počátků, které se označují jako manas, buddhy a atman. Čili Kristus byl i v tomto pravzorem pro celý vývoj budoucího člověka. A to předznamenal právě v Otčenáši. Vím, že to říkám zjednodušeně, ale když se o tom uvažuje, jsou to úžasné nebeské souvislosti. Krystalizací naší povahy můžeme pomáhat i rozvíjet 7 planetárních kovů. To věděli už i křesťanští alchymisté. A sice božské síly sférického zlata, sférického stříbra, meteorického železa, sférického olova, rtuti, mědi a kovu spravedlnosti a oprav, cínu. I kovy, tak jako rostliny nebo zvířata, mají v duchovním světě svou skupinovou duši, která je vytváří a dává jim určitou povahu. A moc těchto božských prasil, kterých jsou tyto kovy nositeli, právě panuje i v 7 tělesech sluneční soustavy a zase i v 7 dnech. Čili můžeme soustředěním, naladováním se na některých z těchto kovů při tom vědomí, že byly vytvořeny rozhodnutím božské vůle a byly jim vdechnuty tyto vysoké hodnoty, můžeme uvažovat i o člověku, který moc těchto prasil může v sobě zavnímat. Čili i těchto 7 planetárních sil, vyjádřených v 7 kovech, nás může přetvářet, uvědomíme-li si tuhle kosmickou jednotu. A tím bychom pro dnešek asi už skončili. Už jsem toho napovídal dost, mám pocit, nebo ne?